romány, to je ti celkem jasný, a že nejsou psaný lehkou rukou, ani nejsou moc krásný. Vidíš to zrovna kolem sebe, ale jsou o tom i záznamy. Podle všeho ty nejhorší nebyl ještě napsaný. Zastav se a podívej se kolem sebe a uvidíš, kolika lidem v hlavě jebe, včetně tebe. Hrabe jim z toho, že zde jsem a tam, tak to je spíš na detektivku než na romána. Jsou pak různý dohady a k těm dohadům výklady, neskuteční nápady a k těm nápadům výhrady. Nakonec stejně nezbyde, než si klidně přiznat, že v tomhletom bordelu je dost těžký se vyznat. A co tvoje hlava? Je to těžká jak palice, anebo je dutá a chrastí jako makovice? Jestli je moc těžká, zkus ní trochu zatočit, aby se to vysypalo, a pak ti bude líp. Je ti líp, to je znát. Zatočit a jít spát. Že život píše romány, to je ti celkem jasný, a že nejsou psaný lehkou rukou, ani nejsou moc krásný. Vidíš to zrovna kolem sebe, ale jsou o tom i záznamy. Podle všeho ty nejhorší nebyl ještě napsaný. Zastav se a podívej se kolem sebe a uvidíš, kolika lidem v hlavě jebe, včetně tebe. Hrabe jim z toho, že zde jsem a tam, tak to je spíš na detektivku než na romána. Jsou pak různý dohady a k těm dohadům výklady, neskuteční nápady a k těm nápadům výhrady. Nakonec stejně nezbyde, než si klidně přiznat, že v tomhletom bordelu je dost těžký se vyznat. A co tvoje hlava? Je to těžká jak palice, anebo je dutá a chrastí jako makovice? Jestli je moc těžká, zkus ní trochu zatočit, aby se to vysypalo, pak ti bude líp. Je ti líp, to je znát. Zatočit a jít spát.